Tento článek vznikl ve spolupráci s francouzskými kolegy a je součástí většího projektu, který se zabývá biodiverzitou hlodavců a jejich úlohou při přenosu patogenů na člověka. Nedávné výzkumy naznačují, že většina přenosných zoonóz, jako například skvrnitý tyfus, mor, salmonelóza, toxoplasmóza a nákazy vyvolané hantaviry, je způsobena hlodavci, kteří často žijí v bezprostřední blízkosti člověka. V této studii se věnujeme variabilitě imunitních genů u 23 druhů myšovitých hlodavců. Zaměřili jsme se především na druhy pocházející z jihovýchodní Asie, která je jedním z hlavních center biodiverzity i z hlediska přenosných infekčních nemocí. Studium variability imunitních genů nám může pomoci objasnit proces přenosu nemocí na člověka a předpovědět rizika, která přenos usnadňují. Zkoumanými geny jsou dva toll-like receptory. Ty jsou schopny rozpoznat struktury, unikátní pro různé patogeny nebo jejich skupiny. Toll-like receptor 4 rozpoznává především lipopolysacharid, který se nalézá ve stěně gram-negativních bakterií. Toll-like receptor 7 rozeznává RNA, která se vyskytuje například u virů. Cílem práce bylo popsat evoluční historii těchto dvou genů u myšovitých hlodavců. Především nás zajímalo, zda objevíme náznak selekčního tlaku způsobeného patogeny. Tato selekce, která podporuje evoluční změnu a zvyšuje genetickou variabilitu, se nazývá pozitivní. Naproti tomu selekce negativní zachovává funkčnost genů a vede ke snížení genetické variability. První analýzy ukázaly, že se oba geny vyvíjejí spíše pod negativní selekcí. Detailnější studie ale odhalila také několik míst pod selekcí pozitivní. Všechna tato místa se u toll-like receptoru 4 nacházela v oblasti zodpovědné za přímou vazbu lipopolysacharidu nebo v jejím bezprostředním okolí. Naproti tomu u toll-like receptoru 7 byla tato klíčová oblast konzervativní u všech zkoumaných hlodavců a místa pod pozitivní selekcí byla nalezena mimo tuto oblast. Odlišná evoluce obou genů pravděpodobně plyne z jejich funkce při signalizaci odlišných patogenních struktur. Je obecně známo, že lipopolysacharid gram negativních bakterií je poněkud variabilní. Navíc bylo zjištěno, že toll-like receptor 4 je schopen kromě lipopolysacharidu detekovat i další struktury, například obalové proteiny virů. To vše se může odrážet i na jeho vysoké variabilitě. Naopak struktura RNA je poněkud konzervativní a pravděpodobně i proto je toll-like receptor 7 vystaven silné negativní selekci, což se projevuje jeho sníženou variabilitou. Tento projekt samozřejmě bude pokračovat dále a spolu s francouzskými kolegy se chceme zaměřit na vztahy, které jsou mezi hlodavci a patogeny a jak vlastně tyto vztahy fungují.